Já bych se vás zeptal, jaká byla úroveň vašeho vidění před tou operací? V čem vás to omezovalo? Jak jste viděla, co jste dokázala třeba číst, jaké jste k tomu potřebovala pomůcky a tak, jak to bylo s tím viděním? Mě nedá brýle, protože mám špatnou sítnici, která mě slábne. Our patient met the criteria for implantation of an intraocular telescope. On the left, we see an image of the eye with a natural lens, where a scotoma overlaps most of the face and the patient does not recognize the person. On the right, we can see the image after the implantation of the intraocular telescope, where, thanks to almost threefold image enlargement, the scotoma overlaps only a small part of the face, which has become recognizable to the patient, but at the cost of reducing the field of vision. Our patient underwent the first implantation of a miniaturized telescope in the Czech Republic. Takže přátelé poznáte, podepíšete se, 8směrku můžete po 4 letech vyplňovat. Co ještě? Na televizi vidíte trošku? Na televizi s brýlama. A jde to? A předtím to bylo bídné, nebo? Předtím jsem neviděla vůbec obličeje, nepoznala jsem, o co se jedná. Jo. Získala jsem tím hodně. Opravdu jsem říkala, poznám lidi, poznám i detaily. Viděla jsem poprvé pravnučku, která se narodila před 2 měsícama. No. Tak jsem byla z toho úplně nadšená, jo. Doporučuju, opravdu doporučuju všem, to je mají fajn, tenhle problém. Pravnučko.